Vážené kolegyně, milí kolegové, my všichni, jak tu dnes sedíme, se nacházíme na území státu, jehož vznik by nebyl myslitelný bez rozpadu rakousko-uherské mnohonárodnostní monarchie. Rozpad Rakouska-Uherska byl jedním z důsledků konce první světové války, nebo jinak konfliktu, který vešel do dějin jako první světová válka. Tento konflikt je mnohdy v historiografii a i třeba ve vašich středoškolských znalostech, pokud nejste úplně studenti historie nebo nějakého příbuzného, ať už humanitního nebo sociálně vědního oboru, jako konflikt, který je do jisté míry zastíněn a zastřen z našeho pohledu významnějším konfliktem, kterým byla druhá světová válka. Ten na nás měl bezprostřední dopad, nicméně sám o sobě byl jednoznačným důsledkem první světové války a pro studenta oboru mezinárodní vztahy s tím, že existence tohoto oboru byla sama o sobě také jedním z důsledků konce první světové války, protože náš obor vznikl v roce 1919 udělením první profesury v oboru mezinárodní vztahy na univerzitě ve Vilském Eberswisu. A i proto jsem se jako student, jakýsi historizující politolog, rozhodl ve své magisterské práci a v magisterském výzkumu první světové válce věnovat. Obvykle tento konflikt bývá zdůvodňován dvěmi různými teoriemi nebo nějakými sety argumentací, které podle různých historiků anebo teoretiků mezinárodních vztahů jednoznačně vyústily ve vypuknutí první světové války. Tím prvním setem, který může být z pohledu teorie mezinárodních vztahů nazván jakýmsi realistickým paradigmatickým přístupem, je to, že první světová válka vznikla kvůli tomu, že v podstatě došlo k nevyhnutelnému střetu, ať už zbrojení, i námořního, tam bylo hlavně soupeření Velké Británie a Německa, nebo i zbrojení pozemních armád, tam hlavně docházelo k sporům a k takovým antagonismům mezi carským Ruskem a císařským Německem. Kromě těch z toho samotného zbrojení, to bylo podle této větve argumentace i jakýmsi vyústěním, nutným vyústěním té alianční politiky, kdy došlo k vytvoření dvou aliančních bloků dohody a trojspolku, které byly nastaveny tak, že měly reagovat v případě potřeby na hrozbu ze strany toho druhého bloku a došlo by tedy v případě nějakého konfliktu k jakémusi spuštění té alianční sítě, takže to nutně vedlo k vypuknutí první světové války. Nicméně tato teorie se jeví jako ne zcela vhodná z toho důvodu, že první světová válka nebyla z hlediska těch, kteří ji rozpoutali, naprosto racionálním konfliktem. Byla dokonce naprosto neracionálním konfliktem, protože se dá říci, že v první světové válce vyhrály Spojené státy americké, a to i přesto, že ze středoškolských hodin dějepisu určitě víte, že Versajská mírová konference označila za jediného viníka války Německo, a ty vítězné mocnosti byly třeba Velká Británie, Francie, Itálie, Japonsko a mnoho dalších. Mě na tomto zajímá ta druhá teorie, která pracuje s tím, že k vypuknutí první světové války došlo kvůli tomu, že se akumulovala lidská selhání a lidské chyby na úrovni individuálních aktérů, což je velmi zajímavá rovina. Ten můj přístup se zaměřuje hlavně na zahraniční politiku Velké Británie ve vztahu k císařskému Německu a je potřeba se na to podívat tak, že císařské Německo nebylo žádným hitlerovským Německem, nebyla to žádná říše zla, byl to normální stát, stejně jako Británie byl konstituční monarchií, existovala mezi nimi silná interdependence, existovaly tam dynastické sňatky a ty země byly velmi, velmi propojené. Nebylo to tak, jak že prostě Winston Churchill čelí jako zosobněné dobro, čelí Adolfu Hitlerovi jako zosobněnému zlu. Když se na to podíváme touto optikou, tak velice rychle se dostaneme do roviny takových těch klepů, drbů a zajímavostí, což je jistě zajímavé, když pročítáte ať už ty sekundární nebo i primární prameny a všímáte si tam těch drobných detailů. Jak všichni víme, první světová válka vypukla 28. července 1914 tím, že Rakousko-Uhersko vyhlásilo válku Srbsku. Je zajímavé se podívat na ty klíčové aktéry na straně Rakousko-Uherska. Již od roku 1906
navrhoval a snažil se prosazovat náčelník rakousko-uherského císařsko-královského generálního štábu Konrad von Hötzendorf preventivní válku proti Srbsku. Jaká byla jeho motivace? No, když bydlíte ve Vídni v osmipokovém bytě se svou matkou a píšete jako milostné dopisy s velmi impertinentním obsahem své 17-leté uklízečce, jako a ta matka to ví a zakazuje vám to, tak jako chcete radši vést ty armády do toho Srbska. Prostě ve Vídni jako kariéra, dobrý, vlítnem tam. To je třeba, a toto je obrovsky jako zajímavé poznání a historikovi, nebo historikovi nebo politologovi, co si tak jako zajímá o historii a nějakým způsobem se historii věnuje, tak je to detail, který může zdůvodnit nějak to, proč ty elity selhaly. Ale zdaleka tam nedošlo k selhání elit pouze na straně Rakousko-Uherska, byť to byl ten stát, který jako v podstatě zahájil první světovou válku tím, že vyhlásil válku Srbsku. Zajímavý byl také moment, a jak jsme si řekli, existovaly dynastické sňatky mezi císařským Německem a Velkou Británií, tak císař Vilém II., který na trůn nastoupil po smrti svého otce v roce 1888, byl současně vnukem královny Viktorie a synovcem prince z Walesu Edwarda. Princ z Walesu Edward se stal králem Velké Británie a indickým císařem v roce 1901. Takže od roku 1888 do roku 1901 byl protokolárně postaven níže než jeho synovec. I přes tento fakt mu říkal familiárně Vili. Na jakékoliv recepci, diskuzi, prostě Vili. Vili měl těžké dětství. Málo se to ví, protože většinou držel meč na každé fotce, ale jedna jeho ruka byla, on byl tělesně postižený, ta ruka byla krátká a na to, že byl vášnivým militaristou, nebo se tak aspoň prezentoval, tak úplně jako tou jednou rukou postiženou moc jako nedokážete střílet. Proto máte na té přilbě místo té špice toho orla. Když si jako vybavíte nějakou jeho fotku, kdy jste viděli všichni prušáci špici, on měl orla. Jako, tam je taková ta trošku ta mužská ješitnost, prostě nebudu bojovat, dám si orla. Dobře. Další věc. Z mého pohledu velmi jako vtipná. Když se naposledy královští bratranci císař německý Vilém II., cár ruský Mikuláš II. A král Velké Británie Jiří V. se naposledy ve svých životech potkali na svatbě v Berlíně v roce 1913. Možná to znáte z nějakých svateb, které jste sami navštívili, nebo z nějakých jako různých večírků a soaré, kdy prostě třeba si chcete s někým intimně pohovořit, ne nutně v nějaké jako sexuální rovině, ale spíše v rovině sdílení nějakých kulantních detailů. Toto přesně chtěl Jiří V. s carem Mikulášem. Císař Vilém II. V tom svém paláci v Berlíně u té klíčové dírky prostě naslouchal, co si šeptají, což jako nepřispívá k takové té příjemné summitové atmosféře a k problematice vzájemné důvěry. Toto je jenom pár anekdotických detailů, ale nesmíme opominout fakt, že i když se tomu tady takto můžeme zasmát, tak první světová válka totálně rozvrátila systém mezinárodních vztahů, který existoval předtím od Vídeňského kongresu, který byl završen v roce 1815 a měl obrovský dopad i na naši historii střední Evropy, nejenom vznikem států jako Československo nebo Polsko, ale i tím, že z Ruska se stal Sovětský svaz, jehož agresivní zahraniční politika s námi počítala jako se svými satelity. Je tedy dobré, a ve světle amerických prezidentských voleb to snad nebude znít jako klišé, se poučit z historie a využít tu demokratickou volbu k tomu, abychom si do svého čela vybírali takové elity, které jsou schopny činit racionální a z hlediska národního správná geopolitická rozhodnutí a nesnažili se prosazovat a uspokojovat vlastní pošramocená ega. Děkuji vám za pozornost.